Igok Ogbu je nový generál defenzívy a Jindřich Trpišovský pěje opravdu slova chvály na jeho adresu. Říká, že takového hráče emočního slávisté neměli, že ho potřebou, že on usíná a myslí na trofej, ráno se probudí a myslí na trofej. Máš to taky tak, Petře? S čím ty usínáš? Se žrádlem. Lexaurinem. Většinou se žrádlem. Většinou je tam nějaký jídlo a pití, no. A když se probudíš, tak na co myslíš? Zase na žrádlo. Ale mě zarazily ty individuální videa, jako, co to může být, jako, že prostě trenér ti sestříhá nějaký tvůj pohyb nebo zakončení nebo individuální video. Asi zajímalo, jo. Co to může být? Já se nebudu úplně ptát Vaška, protože ten, když hrával, tak ještě nebylo video ani, že jo? To bylo. VHSky. VHSky. Rambo. Rambo. Oni nosili spartaní trička, ne Rambo. Ale individuální videa jste nemývali, ne? Ne, ty určitě ne, my jsme zaplať pámu neměli ani ty obyčejný videa. Dneska to museli kluci vytrpět. Jste si to prostě museli pamatovat, když jste udělali něco špatně. Taky pak na to došlo, koukali jsme na soupeře samozřejmě, jak hraje, ale až tolik se to nerozebíralo. No. Tak tamhle máme kluky od filmu, tak co to je individuální video? Tak já nevím, asi si když prostě doma s kamarádem a pustíš nějaký pěkný film a ho rozeberete, já nevím, že jo? To tak napadá, jako no. Je to teraz... Zapalíte si svíčku, otevřete si dvojku bílýho. S kamarádem. S kamarádem svíčka a pak si pustíte. To už je hodně individuální, ale víte. To je individuální. Pak to už jsi jako individuálně nastavený, jako úplně nejde. No. Mě to právě taky evokuje, jako až to možná nějaký lehtivý video, prostě individuální video, že si jeden jako natočí nějakou svoji radost. Individuální. Kuba je současný hráč, tak co to je teda? No, musím říct, že mě napadlo stejný, co říkal Kuba dámhle. A neznáš to? Neznám, ne. Nevím, jestli u trenéra doma, jestli to video je, nebo já nevím. Jo, takhle ještě. No? Nevím. Váš trenér to nedělá? Nedělá, a tak jako asi chápu, že myšleno to, že chodí sám na to video. My chodíme vždycky celý tým, no. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.